přijela dneska do Líní, kde jsem se chtěla podívat právě na naše vojáky a celkovou leteckou záchrannou službu, kterou tady poskytujeme Plzeňskému kraji, Karlovarskému kraji a máme i středisko v Bechyni dočasné, takže jsem samozřejmě se pídila po informacích, jakým způsobem, kolik máme vojáků, jakou máme techniku. A tady musím říct, že jsem velmi spokojená a jsem ráda, že i ministerstvo obrany kdysi přistoupilo k tomu, že budeme zabezpečovat leteckou záchrannou službu právě pro tyto dva kraje a výjimečně a dočasně i pro Jihočeský kraj. Tak tady stojíme na pozemku ministerstva obrany a vlastně tento pozemek je oplocený a co jsem se tak dozvěděla, tak pozemek vlastně zatím potom je v nájmu nějaké společnosti a samozřejmě vzhledem k tomu, že bychom tady chtěli časem udělat výcvikové centrum právě pro leteckou záchrannou službu naší armády, tak bychom potřebovali samozřejmě zvětšení. A vzhledem k tomu, že ministerstvo obrany je vlastníkem celého pozemku, ale nájemce jak si platí nájem nebo měl by platit nájem ministerstvo obrany, tak samozřejmě se budu pídit po tom, jakým způsobem toto vyřešit. Postav se mi ty. Za mnou. Jdeme první. Jo, máme tam celý zranění, dvakrát tepený krvácení na pravých končetinách, noha a ruka. No, to je to, co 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 je to, co